Tak určitě zdravím vás k 3 u dalšího dílu z Battlefield Play for Free. Tentokrát to je zároveň i pokusím se teda pro kanál Planetu Hráčů, pokud mě to teda ještě vydají, ale doufám, že jo, vpravo nahoře vidíte logo. A jelikož minulé video z Battlefield 4 to bylo jsem ho zapl po 3 měsících, jaké dlouhé době. A absolutně jsem si nemohl vzpomínat, jak se to hraje. Takže Battlefield už mám trošku nahraný tady tenhle. To Battlefield Play for Free, doufám, že se to trošku více rozjede. Díky. Ježiš. Chudák. Musel kvůli něj umřít. Já jsem za medika. Takže budeme se pokousat a oživovat naše přátele, jako je třeba tady tenhle maník. No. Mortal Strike, ježišmarja. Zbráněm 27 IAR. Moje oblíbená medikovská weapon. Hej, já tady někde na mapě někoho vidím. Ne, tak už ne. Už je completely dead. Jejejejej. Karamel má dobrou mušku. Shit. Není to zrovna nová hra, já vím, ale na můj vkus je hodně dobrá, já se u ní tak bavím. 8-1, to se teprve sem přišel. Ty krása. Jo, a jdem na vás ruju, no pane bože. Nevadí. Tady se to jde za medikat líp, ale já mám radši. Tu. Sharky Rush. Nevadí. I tady to půjde dobře. Tak jo. Doufám, že jo, už to nebude tak příšerný. Game mode sold. Tak jo. Co nám připravíte tentokrát? Kuk. Deagle. 50. Capture flight 200 bodů. Jdeme dál. A obsazeno. Medic over here. Jo vlastně. Bože, on říká over here, až teď mě to došlo. Já dřív, když jsem byl tak trochu negramotný angličtinář, jsem vždycky říkal. A? To je basra. To je. Moment. Tohle je Basra Assault. To. Ty krásy, oni to upravili. Já už jsem na té hře nebyl tak dlouho, že ani jsem si nevšiml důležitých úprav. Wow. Takže Basru překopali, jo? Hoho! Go sniper! Frajer je NG. No, sráč. Tuhle zbraň zrovna nemá v oblibě. Ale. L90. Šestka je horší.
Oh, jo, to je ta zbraň, co jste mi doporučovali. Ale já už nechodím do fundu. Se třepeš. Jak babička, když se bojí, aby nepokazala bábovku. Sakra, proč nejde oživit? Again, idiot theme. Proč jsme idiot theme? Co? Proč jsme podle tebe idiot theme? To já bych přísahal, že tam ta zeď tam nebyla. A taky tam ona nebyla, co děláš? Musíme si kryt všechny strany, všechny vchody, všechny otvory. Musím škrábat na nose. To nemám rád, to nemám rád. Jdeme. Šmaria. Granáty. Nic. Nic. Čistá. Val. Cčka je naše bezva. Wow, trochu se mi to laguje. Zabij! Bezva, oni už mají Ačko. Ale furt vedem. Jenže když vedem, neznamená, že vyhrajem. Tak, to je lepší. Já jsem... Ty vole. Ty vole. Drži aptečku. Je. Já jsem úplně zapomněl, jak je to elitní zbraň. No dobře, no dobře, dobře, tento krásně dostal. Ale na příště ti to nevíde. Oh yeah. Ty vás, střílejme ještě do mrtvoly, no jasně. Bude ti to úplně užitečný. Wow, nějaký si medic předbehl. Kdo to je? Nějaký invalidní důchodce. OK. Tohle už jsem nevychytal. Hele, dohnal jsem mu v počet QLS 3317. Ježišmarja, teď jsem...
Hohoho. Dobrý, dobrý. Ne. Přebít, přebít, přebít. No kurva. Oh. Yes. Yes, sir. Oh my god. Tohle položil moje nervy. Dám ještě jednu, ne? Sakra práce. Tak to si budu asi na toto zvyknout, jo. Na novou basru. Hej, fakt ta... Nebyla tam ta zeď, nebyla. Určitě nebyla, tuplem. To přidali potom v tom. V tom, jak přidali basru Rush, tak tam ta tady byla, myslím, na basře Rush, ale... Assault fur byla. Tak obejdu to trochu z ostra. No, se mi tak ničemu nebylo. Cikrát. Chci mě být. Nechce mě být! Funk! Aaaaaah! Skama! Ježiši. Death fur. Achmit Holit. Pojď. Tyjo, ten karamel mi přijde podezřelý. Ale M4 je hodně dobrá zbraň, takže vím jako, že... Že to s ní hodně jde dobře zahrát. Takže ještě furt podezření, že je krpadá. Jenže v téhle hře je to tak neskutečně snadné. Stačí se přihlásit na oficiální server a... Automaticky víte, že tam nějaký hacker je. Hej. Shit. Se zase šestka nejde použít. Tady ta díra je taky nová. OK, bliká nám AIMO. To znamená reload now. Dobře, dobře, fajn. M95. Fajn. Nechtěl, abych sem přišel se snipem. Nevím proč, ale... Teďka každý den natočím jedno video, tyjo, to jsem nedělal ani dřív. Medic box. Tak tohle se mi líbilo.
Headshot, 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 headshot. Ježišmarja, on to dostane do nohy, on se drží za rameno, to je takovej. No vlastně úplně normální. Devět ku čtyřem. Co naděláme? Nevždy musí jít všecko tak. Jak si to vysníme, že jo? No. Ach, ten život je krutý. Okej, okej, dobře, no. Dobře, dobře, jdou z druhé strany. Dobře, to se mi nelíbí. Karamel! Je mrtvej. Co to bylo? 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 Lagi, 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 lagi. Bože můj, přijďte. Já nevím, odpoledne. Dáme si zmrzku, ale teď ne. Sakra, hraju. Debilní zábradlí. Good. Mám oči všude. Pojď. Nevadí, nevadí, musíme získat zpátky i našu. Našu C-čkovou. Medical assistance over here. To vždycky říkají over, yeah. No dobře, no. Dobře, Scar L bude asi... Ne, šup, tu mám, bože. Ne, je to křáp. Come on. Envin. Ah. Sakra sluchátka se mi motají. Dobrý. Já jsem spokojen. Já jsem spokojen. Tak jo. Asi všechno. Nevím, uvidíme se příště, pokud nějaké příště vůbec bude. Třeba mě zajede autobus. Tak ti péru.